Pane rektore, je to vaše. Děkuji, pane doktore. Pěkné dopoledne, dámy a pánové, vážení přátelé, vážení a vzácní hosté. Já mám velikou radost, že jsem si vysloužil tu možnost zahajovat dnešní konferenci věnovanou právě problematice biotechnologií a problematice, která jistě mě dáte za pravdu, že všichni tak, jak tady jsme, tak jsme velcí příznivci biotechnologií a také jistě cítíme, že bychom pro biotechnologie měli udělat mnohem více, než v současné době jsme velmi často schopni dělat, a že bychom hlavně potřebovali nějak správným způsobem nastavit všechny řídící cesty a také samozřejmě penězovody tak, aby v biotechnologiích se konečně nějakým zásadním dramatickým způsobem postoupilo. Já pevně věřím, že také ta naše dnešní konference zde v Českých Budějovicích k tomu přispěje. Velice si vážím aktivity našeho JAIPu a také portálu Gate2Biotech.cz, které obě tyto instituce věnovaly obrovské úsilí k tomu a také soustavně věnují, abychom i zde na jihu Čech v biotechnologiích výrazným způsobem pokročili. Já se přiznám, že v poslední době velice často a to v nejrůznějších ohledech biotechnologie nevyjímaje, burcuju k dobré mysli, protože mám pocit, že to je potřeba víc než kdykoliv jindy. Jsme unavený tou cestou, která už je v podstatě čtvrtstoletí dlouhá, už jdeme, někdy si připadáme jako na té poušti a chceme skutečně už konečně něco dosáhnout. Chceme přestat přešlapovat a chceme směřovat jasně k lepším zítřkům i v té naší problematice biotechnologií. Tady na jihu Čech do konce léta hovoříme, že právě biotechnologie jsou takovou tou naší velkou příležitostí, protože máme tu obrovskou výhodu proti některým jiným regionům v České republice, že máme zachovalou přírodu, nemáme zkažené životní prostředí. Každý by v podstatě, jak říká slogan, v jižních Čechách rád bydlel a nebo jsem alespoň jezdil na víkendy. A to jsou všechno dobré předpoklady k tomu, že se tady dobře žije. My jsme na jižní Čechy a na České Budějovice velice pyšní a to přesto, že jsme sem přišli před 30 lety, celá ta moje generace vlastně sem přišla díky Akademii věd a díky ústavům, které byly přemístěny z Prahy sem na jih Čech postupně, některé tedy, a stále máme pocit, že nám biotechnologie unikají z nejrůznějších důvodů. Jsou v tom lidské záležitosti přístupové každého z nás a dohromady pak výsledek je ten, že přešlapujeme na místě. Čili já dneska to svoje působení tady na té konferenci v tak milém auditoriu chci využít právě k tomu šíření toho optimismu. To znamená také k připomenutí obrovských tradic biotechnologie, výzkumu v biotechnologiích a ještě v dobách, kdy se to slovo tak moc nepoužívalo a už to tady bylo v České republice a v Československu, musíme říct. Ale k tomu se dostanu až později. Teď chci už dát slovo prvním řečníkům a popřát vám moc pěkný den zde u nás v Českých Budějovicích a pevně doufám, že sluníčko si najde cestu během dne. Meteorologové to aspoň předpovídají. Takže krásný den a děkuji za to, že jste přišli a připojili se ke konferenci. Moc si toho považuji. Děkuji moc. Já děkuji moc krát panu rektorovi.